Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, geometrie strana 15. Nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkou. Při měření délky úsečky přiložíme nulu na pravítku k jednomu krajnímu bodu úsečky. Matýsek mi tady ukazuje, že je to špatně, není ta nula na krajním bodu a tady, že je to správně. Ale pro jistotu požádá Matýska, aby mi to ukázal ještě jednou na jeho kouzelné tabuli. Tak, úsečka AB. Při měření délky úsečky přiložíme nulu na, na pravítku k jednomu krajnímu bodu úsečky. Tak tam to bylo špatně, tohle je také špatně. Tady je jednička přiložená, zde je přiložená nula k jednomu krajnímu bodu a já se mohu podívat, jak dlouhá je tato úsečka od bodu A k bodu B. Úsečka AB je dlouhá 4 cm. I hned to procvičíme na prvním cvičení. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je délka úsečky 3 cm. Správnou možnost označte křížkem. Podívám se tady. Tady leží trojka přiložená ke krajnímu bodu, ale já musím měřit od nuly a ta tady někde poletuje. Ne, tady to neměří 3 cm. Tady je trojka také, tady je jednička, ale tohle nejsou 3 cm. Musím měřit vždy od nuly, takže tady to také není dobře. A tady úsečka EF jeden krajní bod, nula leží na bodu E nebo u bodu E a úsečka měří 3 cm, protože trojka je přesně na druhém krajním bodu. Označím ano. Podívám se na řešení, výborně, všechno svítí zeleně, takže ještě jednou, pokud chci změřit úsečku, nulu položím, přiložím na jeden krajní bod, a u druhého krajního bodu na pravítku odečtu, kolik centimetrů měří. Můžete to vyzkoušet.